Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa Amnesia The Dark Descent. Tak, nemusím co vysvětlovat a jdeme na to. Dáme lauch game a jdeme na to. Už jsem natočil jedno video na YouTube, tak se můžete když tak podívat. Jmenuje se ta hra Firefighters 2014 a můžete se na to video když tak podívat. Jo, takže se vám určitě to video bude líbit a i tohle, protože tohle je fakt zábavný video, tady tohle. A i ta první, který je teďka na mém kanále. Tak, super, už se na to načetlo. Tak, select, dáme. Proč tady máme kontinuj? No, to je jedno, budeme hrát to znova, ano. Yes, a jdeme na to. Správně, jdeme na to. Se zatím připosilním. Mám tady relax, mango, chuť mango. Ups. Šel si posunu mikrofon. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Jo, kde to jsme? Daniel. Tak tohle jako je zajímavý. Ježíš. On tady spal, nebo co? To je hodně zajímavý. No nic, jdeme. Tady je svíčka. Ale solničku nemám. Yuki. Dobře, tak tam se nedostanu. Ty krása. Tady je solnička, super. A další. Tady bude třetí. No, už to vidím. No, to jsem nechtěl. Vezmeme tu lahvičku, nechtěl jsem ji hodit na zem. No, tak, položíme ji hezky. Nebudeme ji rozbíjet. To se nedělá. Tak mikrofon si dám blíž. Blíž, ať mě slyšíte. Tak, jdeme. Jo, co? Co se to se mnou, co se to s ním děje? Co se to s námi děje? Wow. Má nějaký noční můry, tyjo. Lucernička. Vzkaz. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you Napil remember. se? I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget.
Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following Tak you. tohle je zajímavý, It's a teda. living Takový nightmare, dlouhý vzkaz breaking down reality. I od have nějakého tried pána. everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Zajímavý. Zajímavý, ty brďo. Tak, olej. Do lucerny. Tady asi nic nebude, ale můžeme se podívat. Oh, cože? Tak to jsem nepochopil, ale dobře. Tak jo. Doplníme si olej. Ať máme jen zásobu. Tak jo. Tady už asi nic jiného není, ale můžeme se podívat. Radši. Je jenom košile. Ale ta vzít nejde. Podíváme se tady pod... Au. Jsem se švihnul. Tady nic není. Škoda, no. Nevadí. A, no, tak jo, no. Se mi to zdá, nebo? Jo, to se mi zdá, to je skvrna nějaká. Tak jo. Jdeme dál. Jdeme do dalšího... ne levelu, ale jdeme do další místnosti. Nevím, jaká místnost to bude, ale jsem na to fakt zvědavý. Tak, jdeme. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. Ale What's the... to jsem nechtěl, já jsem chtěl zkontrolovat olej. Jo, Why is it už so jenom dark? půlku. Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Trošku se mi to láglo. Zajímavý. On je furt nějaký vyděšený chudák. Jej, tady máme silničku, super. Když nám vyhasne. Což by neměl, což nechci, aby se to stalo. Tak on je teďka úplně v šoku, ten náš hráč. Ty bláho, ty židle mě zavaze, jako. Potřebuji si doplnit olej. Kde máte tu... ten žbán? Ty jo. Jo, kdy to jako je? Já to potřebuji jako doplnit. Já jsem to někde doplňoval, ale kde? To už ani nevím. Fuj, jak se to hýbe, fuj. Jo, už vím, kde to bude někde, jak jsou ty bedny. Tak se zaslá lampa, super.
Jo, to je tady. Tak to pak jo. No já. No, super. Už se nemusíš bát. Už se neboj, už jsi v bezpečí. A tohle není, prosím, pro ty mladistvé, jo? Jsem zapomněl upozornit na začátku. Jak jsem to natáčel. Tak teďka jsem... Aha, ono to je tady na téhle straně. Takže to není... Sakry. Dobrý, mám to. Švíhej. Tak. Tak, zvednem to a jdeme do téhle místnosti se podívat, jestli tady nejsou solníčky. Což se stát nikdy může. Já to nechci jako zapálovat tady, protože tady už nikdy se neukážu. Oh, fuj, jak se to hýbe, ty vole, to je hnus. Nejhnusnější hnus. Tak, jdeme dál. Voda. Ach ne. Proč? Jo. Lidičky, promiňte, že to teď nekomentuju, jo? Jako, omlouvám se. Ale teď to budu komentovat už. Až to tady přeskočím. Tak, super. Protože já jsem se musel teďka... já jsem to teďka musel jako... jsem se musel... dávat pozor. Jsem musel jako dávat pozor, abych... Ehem. No. No to je. Ona nás sežrala. Nestvůrka. To se stane. Ach ne. No jo no, to už je těžký no. Tady v té vodě bejt. Nebo ne být v té vodě, ale spíš u toho. Hop. Aha, to vlastně nejde, já jsem blbej taky. Jo, to tak... Dobrý. Ať se mi to povede už.
No, ještě trošku. Jo, super. Dej ti chlad. Prosím. Nice. Zvládli jsme to. Tak jo, mějte se hezky. Fanoušci a youtubeři. A čau. Dejte sem like. Dejte třeba sem na toto video tak 14 nebo 20 lajků. A natočím další hru. Jo? Mějte se hezky a čus.